Ahoj a krásný den, vítám vás u nového vlogu. Doufám, že jste se na mě těšili a doufám, že si dnešní vlog užijete. Já mám teď chvíli času, tak jsem si vybírala nějaký další nový kryty od Burga, protože ta naše spolupráce byla úspěšná, takže kryty se vám líbily, za což jsem moc ráda, i mně se líbí. Takže když mi napsali, jestli si nechci vybrat nějaký další a dostat opět pro vás slevu, tak jsem si samozřejmě říkala, že ano, protože krásných krytů na telefon není nikdy dost. Já jsem si tady jako fakt hodně oblíbila toho tygra, ale vtipný bylo, proč o tom vlastně mluvím. Já jsem to říkala manželovi a on mi říká, no počkej, to mi chceš říct, že ty budeš mít další nový kryty a pro mě nebude žádnej. Takže jsem tam vybrala kryt i manželovi, respektive manžel si vybral kryt, ale co je na tom to vtipný, že já jsem mu to ukázala, tu stránku, poslala jsem mu odkaz, ať si teda vybere, jaký se mu líbí. A manžel si vybral tenhle. Já teda musím říct, že nejsem zase tak překvapená, s manželem jsme spolu 13 let, takže já vím, že on má jako zajímavý, někdy velice jako povedený vkus, ale přece jenom není to úplně jako takový jako tradiční chlapský kryt, rozumíte mi, ale jemu se líbil tenhle, takže jako není problém. Byla to manželova první volba, má to mít, ale co je na tom to vtipný je. Já jsem si teda jako říkala, dobře, nepotřebuju já šestových krytů, vyberu jeden i pro Alexe, na Alexův telefon, když už teda má ten telefon. A ukázala jsem mu ty strhanky a taky jsem mu řekla, ať si vybere, jaký chce, a tomu prostě neuvěříte. Tomu prostě neuvěříte. Alex si vybral tenhle. Ano, ten samej kryt, jako si vybral manžel. Víte, jak se říká, jablko nepadá daleko od stromu. Tak jako nepochopíte to prostě, to je fakt, jako přijde mi to extrémně zajímavý, protože když vybíral manžel, tak tam Alex ani nebyl. Já jsem jim vůbec jako nic neříkala, prostě jsem řekla, ať si vybere, co chce. Dokonce jsem pro Alexe měla předvybraný tenhle, taky vám ho tady ukážu, ten jsem měla pro Alexe předvybraný a on jako se netvářil úplně, tak jsem mu řekla, tady se podívej, tady jsou kryty na telefony, otevřela jsem mu tu stránku a Alex na první dobrou vybral ten samý kryt jako manžel. No jako není to geniální. Tady už se nám vaří večeře, samozřejmě hovězí vývar s kostí, to je takový náš must, vy víte, že já to vařím každý týden a pak dělám špagety, nebudu tomu říkat špagety carbonara, protože tahle varianta opravdu není špagety carbonara, byly to prostě špagety se sýrem a vajíčkem, ale byly vynikající. Takže pátek večer a my s manželem vyrážíme do divadla po asi 100 letech. Kde jsme byli naposledy v divadle? Spolu nevím. Já, ty jsi byl sám beze mě s tvýma rodičema. A já jsem nebyla. Já už jsem nebyla pekelně dlouho. Bude mi strašná zima v těch šatech. Bude mi strašná zima. Je to tak? Na topení. Topení mi přidej, no jasně. Manžel mi vždycky zapíná vyhřejvání sedačky. A tak to má být. Ahoj a krásné ráno, já jdu na svou ranní skincare. Po včerejším divadle, my jsme se vrátili docela pozdě, já už na to nejsem zvyklá. Já jsem se probudila tak unavená a oteklá, nicméně ke skincare. Já jsem začala tonikem od Omorovici Silver Skin Tonic, který je skvělý, neobsahuje kyseliny, nedráždí pleť, naopak tu pleť krásně sklidňuje. Zároveň je v něm to koloidní stříbro, který je antibakteriální. A pak pokračuju tímhle sérem ze Sephora, který je fantastický. Je to velice lehký, nelepivý, hned se vstřebávající sérum, který obsahuje niacinamid a kyselinu mléčnou. Kyselina mléčná je jedna z těch jemnějších kyselin a musím říct, že tohle sérum je fakt dobrý. Že vidím ty účinky toho jemného peelingu a nemám pocit podrážděný pleti. V tomhle případě musím říct, že poměr cena výkon fakt skvělý. Jasně, mám lepší peelingový séra, ale taky v úplně jiný cenový kategorii. Takže tohle sérum doporučuji. Potom pokračuju Dior Capture Total Hyalu Shot, což je vlastně péče s kyselinou hyaluronovou, která by měla pomoct vyhladit vrásky. Je to teda péče na oční okolí a pomáhá právě tomu, aby se ta kůže krásně jako vypla a napnula a ty vrásky, které máme okolo očí, byly méně viditelné. Já jsem si spolu s tím samozřejmě dopřála takovou jako lehkou masáž, no, takovýma krouživýma pohybama to zapracovávám a potom jsem si na to teda ještě vzala roller, který pěkně schladí, protože právě jak jsem byla oteklá, tak jsem potřebovala něco, co pomůže tomu oběhu té lymfy. Potom teda už jenom trošku učesat vlasy, no a k tomu divadlu včerejšímu, my jsme byli v divadle na Fidlovačce a byli jsme na Válce rouzových, což je samozřejmě takový známý téma. Musím říct, že se nám tam s manželem líbilo, hodnotíme to tak zhruba 7 z 10. A teď zpět ke skincare, potom se jsem se trošku učesala, si dám ještě
krém, dám si tenhle Augustinus Bader The Cream. Musím říct, že tohle byla možná trošku chyba, protože ten krém je přece jenom takový jako víc pečující, víc výživnější a víc hutnej. Byť je tohle ta lehčí textura od Augustinuse Badera, ale byla sobota a mělo být 30 stupňů a my jsme se chystali na docela velký sportovní výkon, takže možná jsem si nemusela dávat tak hutnej krém. Každopádně ještě abych pomohla těm svým namáhaným, oteklým očím, tak jsem si dala tyhle náplasti pod oči od Pečology. Vždycky je dobrý je nedávat vyloženě na suchou pleť, ale dát si je třeba až právě na krém, protože ono se to tam pak všechno tak jako pěkně vsaje, vpije a usadí. Potom už teda jenom balzám na rty. Tenhle je od Omorovici. Není vůbec špatný, je fajn, ale začal mi takhle ke konci toho balení jakoby hrudkovat, ale přece jenom jako dělat by to nemusel, to je jasný. No a potom už jenom trošku suchýho šamponu, právě proto, že jsme se chystali na ferátu, tak jsem neměla v plánu mít si vlasy před, protože 30 stupňů a lezení, tak by to bylo asi úplně zbytečný. Takhle vypadá teď moje pleť, jasně, pár pupínků, to pořád trvá, doufám, že se to brzo zlepší a teď už teda na líčení dnešního dne. Já jsem ve sportovním, jak můžete vidět, protože máme jít právě lézt a přiznám se, že to není úplně moje nejoblíbenější činnost, ale manžel miluje lezení a přece jenom ten pohyb je pro děti velice důležitý, takže co se dá dělat? Já začínám jako vždycky úpravou obočí, aby se ten gel dostal všude, tak to vždycky nejprv trošku jakoby rozsuchám, teprve potom to učesávám do požadovaného tvaru, potom pokračuju korektorem. Tenhle od Estée Lauder Skin není špatný, ale taky vám musím říct zcela upřímně, že si nemyslím, že překoná nějaké jiné moje další favority. Mám stále oblíbenější korektory. Na druhou stranu řekla bych, že to, čím vyniká, je právě ta opravdová jakoby lehkost, ale na můj vkus já si možná představuju trošku víc krytí. Pokračuju tímhle novým make-upem od Make Up Forever, který jsem právě dostala na té Sephora tiskovce a chtěla jsem ho otestovat a taky si teď pětně říkám, jestli to byl dobrý call, když jsem věděla, že půjdu lézt a bude 30 stupňů a tohle je takový ten jako lehounkej, rozjasňující, záživej make-up. Tady jsem se rozhodla vytáhnout žaluzie, abyste se nemuseli koukat na to, jak jsem pruhovaná a lépe jste to viděli, tak doufám, že to oceňujete, protože jsem potom musela mžourat do sluníčka a navíc jsem se teda líčila bez čoček, což je pro mě vždycky struggle, protože já když ty čočky nemám, tak nevidím a musím mít k tomu zrcátku fakt jako hodně, hodně, hodně blízko. Ale to byste zase vy potom na tom videu už nic neviděli, takže se to snažím vybalancovat. Každopádně pokračuju obočím. Tohle je ten Benefit Detailer. Ano, tady se mi hodně dobře podařilo ukázat vám ten přiblížený záběr, ale to nevadí, protože já už jsem vám ho recenzovala v Objevech a zklamáních. Tady vám přidám do íčka to video, kdyby vás zajímaly recenze na spoustu z těch produktů. Já si jenom velice jednoduše dokreslím obočí, korektor teda ještě stále nechávám trochu zaschnout. Ten detailer je fajn, ale jak jsem říkala, spotřebujete ho hodně rychle. Tady už zapracovávám korektor, potom co trošku zaschl, si právě udrží trošičku víc toho krytí a trošku ho rozmažu i na horních víčkách. Já nejdu na ferátu. Jdeš? Ne, nejdu. Já nejdu na ferátu. Jdeš? Já padu do fitka. Tak dlouho už nám přijde, nevážně. Tak jako za 30 minut přijde rohlík, za 20. A já nechci jít na ferádu. Tady už zapracovávám korektor okolo nosu a přesouvám se na bronzer. Tohle je Chanel Le Beige Healthy Glow Bronzing Cream. To je jeden z mých takových jako all time favorite bronzerů. Prostě jestli chcete nějaký krémový bronzer, tak tenhle je fakt skvělej. Mně se s tím nikdy nestane, že by ten make-up nevypadal dobře, nádherně se zapracovává. Vždycky to prostě působí fakt pěkně. Je to právoplatně jeden z mých nejoblíbenějších krémových bronzerů. A jasně, ta Milk Makeup tyčinka je taky fajn, ale prostě mám slabost pro tenhle krémový bronzer v kalíšku. A myslím, že to, jak se krásně a snadno rozmazává a jak jakoby hezky a přirozeně vypadá, můžete vidět i vy. Tady jsem teda mimochodem kontrolovala, jak se strašně lesknu a vypadám tak jako hladce a leskle, jestli je vlastně ten make-up vůbec zaschlej. A to je zajímavý, protože byl pocitově na dotek
i když se takhle hodně leskne, mi nepřišlo, že by se jako obtiskával, že by se rozmazával nebo že by byl pořád mokrý a mastnej, což je fajn, tak to jenom takhle na vysvětlenou, co jsem právě dělala na tom čele. Já se tady ještě vybronzovávám nos. Můžu vám zaručit, že po 4 hodinách lezení mi žádnej bronzer na nose už potom nezůstal a nevydržel a přesouvám se ke krémové tvářence. Tahle je od Milk Makeup. Všechny produkty, včetně odstínu, máte vždycky vypsaný dole, můžete si je tam přečíst. Já to takhle z hlavy nevím, buď je to perk nebo verk. Já bych vám to jinak klidně řekla, ale zrovna teď cítím úplně nejsem jistá. Všechno důkladně zkontroluju v zrcátku, jak říkal manžel v tom reelu, u kterého mi natáčel voiceover, a samozřejmě je potřeba všechno velice, velice důkladně zapudrovat. Jakože velice důkladně zapudrovat, protože pokud chcete, aby vám make-up vydržel ve fitku nebo při sportu a tuplem, pokud má být 30 stupňů venku, tak prostě musíte zapudrovat. Tak ten make-up prostě musíte zapudrovat, přesto nejede vlak. A vůbec se toho pudru nemusíte bát, protože jak se budete potit, jak se budete trošičku víc mastit, tak potřebujete trošku víc toho pudru, který vlastně absorbuje jak ten pot, tak ten mas, aby zůstal ten make-up na místě. Jasně, pokud máte suší pleť, nemusíte pudrovat tolik, ale pokud máte mastnou pleť, tak bych se vůbec nebála udělat nějaký ten baking a tak podobně. Já už tady jenom jakoby dozapracovávám ten pudr do pleti a zaměřuju se hlavně na ty místa, kde vím, že mi ten make-up má tendenci rychleji mizet a rychleji slézat. Krémový bronzer teda nepudruju klasickým pudrem, ale normálně ho zafixuju bronzerem. Beru si tenhle, tohle je moje oblíbená matná textura. S nádhernou výdrží, nádhernými odstíny, krásně se rozmazávají na pleti a opravdu mi drží a zafixují mi ten bronzer na těch tvářích tak, že mi i při sportu opravdu drží kompletně celý den. Na závěr to všechno zafixuju fixačním sprejem, ale s tím, že teda ho nechám kompletně zaschnout a pak znovu přejedu celý obličej tím pudrem. Tohle je proto, aby se spojily všechny ty vrstvy, ale zároveň tam potřebuju znova přidat ještě takovou tenou linkou vrstvičku na závěr, abych si opravdu pojistila, že mi ten make-up bude držet i během toho sportovního výkonu, i s tím sluníčkem, co na mě bude pálit, ale zároveň díky tomuhle postupu mi přijde, že ten make-up potom na mý pleti nevypadá kejky. A nevypadá to, že mám tolik vrstev, kolik vrstev jsem si dala, a potom už pokračuju jenom řasenkou, dávám si jenom trošičku, fakt jenom jako aby se neřeklo, abych měla pocit, že mám nějaký řasy, protože já ty řasy mám jinak docela světlý. Tady si rozmažu zvíček slitý korektor, klasika, a ty řasenky dávám opravdu jenom naprosto minimální množství, protože mi jde spíš o takový ten jako sjednocený look, než o to, abych měla mega výrazný řasy, právě protože vím, že se stejně budu při lezení na ferátě potit. Takhle už máme líčení v podstatě kompletně hotový. Asi ještě za chvíli budu dávat jenom nějaký balzám na rty. Tady se přišel podívat kocourek, tady se přišel podívat kámoš, přišel zkontrolovat, co to tam dělám takovou dobu. Já vlastně ani jako nevím, jak mě napadlo plíst si copánek, ale jako upletla jsem si ho a myslela jsem si, že to bude jako dobrý look na lezení. Vůbec mi nedošlo, že si budu muset vzít helmu, takže udělat si vysoký copánek není ten nejlepší nápad. Takže ano, tady můžete vidět, jak si pletu copánek, ještě ho na mě uvidíte za chvíli, ale zároveň vám rovnou říkám, že copán musel jít pryč, protože jsem si musela udělat klasický nízký culík, protože logicky se musí lézt s helmou. Tolik k jenom mé volbě účesu. Tak mi držte palce, ať tu ferátu přežiju. Děti, ty už tam byly, ty jsou v pohodě, já ne. Když mě to manžel zase uvrtal. So patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing. I have been too self-involved, been protective of my family.
feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours, anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. Tak je to tady, dorazila mi ta zlatá labreta konečně, takže dneska večer si ji pokusím přendat a doufám, že můj struggle s Helixem bude hotovej a vyřízenej. Ještě jsem si říkala, že bych vám ji mohla ukázat, jestli se to zaostří, ono je takhle v pytlíku, já to možná asi spíš vyndám. Je taková úplně maličkatá, já jsem si teda myslela, že bude větší, já schválně vyndám tu původní, co jsem tam měla. Takovejhle je mezi nima rozdíl, já jsem si teda myslela, že bude větší, mně to přišlo, že je už nic nebudu schopná říct, mně to přišlo, že je mezi nima větší rozdíl, ale není tak veliký. A i ta délka vlastně je stejná, takže by to mělo být snad všechno v pořádku a doufám, že tuhle kapitolu budu moci uzavřít. Jinak, kdyby vás to zajímalo, my jsme se před chvílí vrátili z té Ferráty. Takhle vypadá make-up, takhle vydržel, jako vzhledem k tomu, že bylo fakt skoro 30 stupňů a nahoře na té skále, jako pražilo sluníčko, tak já si myslím, že docela dobrý. Ale teda jako musím říct, že při tom nanášení toho make-upu od Makeup Forever mi jakoby přišlo, že mi trošku dělal fleky. Rozhodně vyzkouším, dám pod něj nějakou jakoby lehčí, hydratačnější, ne vlastně tak jako výživnou a pečující, ještě to budu určitě testovat, ale teda zatím asi jako dobrý, protože podle toho, jak jsem jako nanášel trošku hůř, tak jsem očekávala, že to bude jako tragédie, ale nakonec mi to tak špatný nepřišlo a myslím si, že ten make-up jako ten sportovní 3-hodinový výkon ustál. Jsem vám ukazovala spálený kalorie, bylo to teda za 3 hodiny, takže si to vidělíte třeba, ono to teda respektive spíš bylo tak, že tu první hodinu jsem spálila tak 200, protože jsme se tak jako rozkoukávali a ty zbylý dvě už to bylo jako výrazně těžší a náročnější, protože jsme si s manželem lezli něco i jakoby sami, takový ty těžší cesty. Přece jenom, když jdu s dětma a je s tím, já pomáhám Elence nahoru, tak je to víc postávání. Ale vypínala jsem to na pauzi samozřejmě, jakoby pozastavovala jsem ten workout, abych měla fakt jako dobře změřený ty kalorie. A musím říct, že to je jako fajn občas jakoby vystoupit z toho zajetého stereotypu toho cvičení a vyzkoušet si něco nového, dělat něco nového. Já se strašně bojím těch vejšek, takže já jsem při tom prvním výlezu a manžel ještě vybral neúplně jako snadný na ten první výlez. Mě se normálně v půlce rozklepali před takovým jako převisem, že musíte fakt jako přes převis. On teda jako je malej, ale musíte přes převis. A mě se mé rozklepaly nohy, já jsem nebyla schopná jako jít dál, protože mě se úplně kompletně klepaly kolena. Takže jsem tam stála, čekala jsem, až to jako trošku povolí a odezní. Ale jinak to hodnotím jako pozitivně, je to fajn. Budu mít zítra totálně odrovnaný vršek těla, ruce, ramena, vršek zad. Jako to bude masakr, bude to jako opravdu pořádným tréninku ve fitku a byla to příjemná změna. A já vlastně jakoby miluju ty naše víkendy, který trávíme prostě venku na procházkách a i klidně nějakýma sportovníma aktivitama, který jsou jiný než to, co děláme běžně normálně. Takže byť teda jako nejsem úplně velký fanoušek lezení a pravděpodobně mám úplně fialový a odřený kolena a holeně, tak to bylo podle mě příjemně strávený nedělní dopoledne. Dopoledne asi úplně ne, my jsme tam byli asi 4 hodiny nebo něco takového, takže prostě neděle, krásně strávená neděle, děti jsou strašně šikovný. Myslím si, že mě brzo strčejí do kapsy. Takže krásné, dobré ráno, dneska tady máme úterý, já jsem včera nic nenatáčela, protože jsem měla úplně kompletně nabitý den a vlastně celý dopoledne jsem strávila s Elenkou ve škole,
kde byla na zápisu. Předpokládám, že to dobře dopadne, že bude přijatá. Dozvíme se to vlastně příští týden. Vzhledem k tomu, že oni už se vlastně byli podívat se školkou ve škole a že tam chodíme vyzvedávat každý den Alexe do družiny, tak Alenka to zná jak svý boty, takže všechno proběhlo v pořádku. Takže nepředpokládám, že by byl nějaký problém. Alenka se do školy strašně moc těší, tím jak je vlastně zářijová, tak měla vlastně jakoby ten rok navíc, nebo ne, navíc, ono to není navíc, ale jakoby bude tam a bude i 7, takže myslím si, že na to má úplně jako skvěle, že to všechno zvládne. A zároveň tam má právě obrovskou spoustu kamarádů ze školky, ty, co už šli minulý rok, a tenhle rok tam jde další spousta kamarádů, takže prostě si myslím, že to bude úplně jako hladkej přechod, přesun. Já tady jako obvykle stojím v koloně, dneska se ale jako musela stát nějaká nehoda nebo něco, protože to do tunelu stojí, takže doufám, že to stihnu, protože mě za hodinku, necelou hodinku začíná angličtina, na kterou se opět moc těším. No a dneska jsem si ráno malovala obočí a tohle se mi prostě nějak nepovedlo. Jsem použila tu fixu od Anastázie Beverly Hills, takže to bylo jako strašně výrazný na některých místech. Tak jsem teda jako stmavovala i tohle, takže teďka tohle obočí mám jako hrozně výrazný, tohle mám nějaký divný. Celý to je prostě úplně, jako nevyšlo to a nebyl čas to opravovat. Takže mi to odpusťte, já to asi možná přemaluju po angličtině, až budu mít čas, protože říkám, tohle obočí vypadá fakt jako mega divně. Navíc je to hodně tmavý a to jsem si to jako rozmalovávala na hřbet ruky, tak já nevím prostě, občas to nevíde, občas není nejlepší den na malování obočí, ještě jak jsme ráno spěchali zase, takže samozřejmě je to pořád jenom obočí, dá se to odlíčit, znova nalíčit. Ve skutečnosti to není žádný velký problém. Ale z čeho mám fakt radost, je ten House Labs make-up, protože ten vypadá tak nádherně. Už mám dneska asi čtvrtý nebo pátý den v řadě. A ta pleť s ním, jako neskutečný. Pokud jste neviděli ten můj reel s prvními dojmy na Instagramu, tak se určitě podívejte. Jako já jsem nadšená z toho make-upu. Nadšená. Teď mi vlastně došlo, že já vám to určitě nahraju i tady na YouTube, takže do shortu. Takže jestli nemáte Instagram a chcete se... Že jestli nemáte Instagram, budete se chtít podívat na to video, tak ho budete mít tady v šortech. Thank you.
středu jsem vyrazila s Alenkou z Clarins na naprosto dokonalou snídani do Café Sofa. Bylo to fakt jako boží. A taky jsem dostala novinky Hydra Essentials na vyzkoušení. Na ty se moc těším. Rozkvětlý stromy, to naprosto miluju. A tady už inspirace a naše večeře středeční, kdy jsem teda udělala gyozy, ty byly kupovaný, potom jsem osmažila nějaký kuřecí maso, udělala domácí placky a k tomu nějakou zeleninu. My tohleto milujeme. Milujeme. No a já dneska nejedu sama. Já tady mám spolujezdce, mandarinku naší. Elenka dneska ve školce měla mediky, který je učili ošetřovat jejich vlastního medvídka. Podívejte se na tu krásu, co mně přišlo. Novinky, zaostři se prosím, tady jsem. Novinky značky Guerlain. Jako ano, je to absolutně krásný. Strašně se těším, až je vyzkouším. Jsem zvědavá, jaký bude tenhle Guerlain olej na rty, protože teď v poslední době jich vychází opravdu velká spousta. Mně se samozřejmě udělal opar, takže já vám teďka ty produkty nebudu moct ukázat na rtech, ale určitě to napravím v budoucnu. Dorazil mi i make-up Terracotta Le Teint, ten už mám doma a teďka je novinka právě k tomu make-upu, tenhle korektor, Terracotta Concealer, protože já miluju, jak produkty Guerlain voní. Mám tady i tuhle řasenku, nejsem si jistá, jestli jsem ji už zkoušela někdy, myslím si, že ne. A potom tady mám tuhle krásku, to je tvářenka. Já mám od Guerlain mnoho, nebo měla jsem mnoho bronzerů, ale tvářenku takhle samostatně ještě ne. Vypadá nádherně a už jenom když otevřete to balení, tak ty produkty tak krásně voní, jakože tak krásně. Jako nechci nic říkat, ale tenhle víkend tady máme dny Merien, takže kdyby se vám něco zalíbilo, můžete to teďka mít se slevou. Já vás tady vítám ještě naposledy v tomto vlogu. Mám nesmírnou radost, protože se mi udělal obrovský opar. Mám tam teďka na tom takovou tu mastičku na opary. Snědla jsem i tabletku na opary, protože doufám, že mi to brzo zmizí. Protože teda jako v tuto chvíli s oparem nebudu moc za prvý zkoušet žádný produkty na rty, což je mi strašně líto, protože tady mám spoustu krásných produktů na rty, ale za druhý, ono to není úplně ideální točit vám jako krásný, líčící, reelská a YouTube videa s líčením, když máte na puse obří opar, jakože obří opar. To vypadá trošku jako, že jsem byla si napíchat rty, jak se mi to celý jako zvětšilo. Ten spodní red, ono to teďka nevypadá tak hrozně právě, protože ten herpesin, ta mastička na ty opary docela jako zabírá, díky bohu, ale budu to tam mít minimálně týden, spíš tak 14 dní, což je velice nepraktické, pokud točíte beauty content a pracujete se svým obličejem. Takže jsem zvědavá, kolik contentu a jakého contentu se mi během následujícího týdne, dvou podaří natočit. Nicméně, dnes je pátek a to znamená, že nám začaly dny Merien, to znamená veliké slevy. Já jsem si říkala, že by možná bylo zajímavý ukázat vám, co mám zatím v košíčku, což nutně neznamená, že tam ještě něco nepřibyde. Protože jsou teda nejenom jak slevy 20, 25, někde i 30% v Sephoře a v Douglasu na nějaký produkty, na vůně a tak dále, ale zároveň jsou tam i dárky k nákupu a tak. Takže já vám ukážu, co mám v košičku v Sephoře. Zatím toho není moc, ale 100% vím, že si chci právě koupit nějaký ty Sol de Janeiro produkty. Já je prostě miluju, pro mě patří k létu. Tohle není normální. Tohle není normální prostě. To tady nechceš být a vždyť jsi za mnou přišel. Vždyť jsi za mnou přišel. Takže tady budeš, teďka budeš poctivě se nosit jako miminko, protože když přijdeš do každého videa a takhle začneš mňoukat, tak je tvou povinností mi tady ve videu dělat společnost. Je ti to jasný? Je ti to jasný, chlupáči? To by jinak nešlo. To by jinak nešlo. Říkala jsem, produkty Sol de Janeiro patří k mým oblíbeným po té velice, velice špatné zkušenosti s tou 68, která mi absolutně nevoní.
Když tak se podívejte do videa s objevy a zklamáními, nalinkuju vám ho tady. Tak jsem si říkala, že si znova chci koupit tu 62, takovou tu úplnou klasiku, ten oranžovej, krásnej, voňavej, sladký, plážovej, prázdninovej, tělovej spray. Ale chci vyzkoušet právě i nějaký další. A co mě hodně zaujalo, jsou ty antiperspiranty, co má Sol de Janeiro, protože jsem koukala, že neobsahují ty minerální soli, takže by jako měly mít to složení přírodní, nebo jaký jsou ty klejmy ohledně těch jakože přírodních. Já si teda jako nebudu dělat úvozovky. Každopádně jsem si říkala, že to právě chci vyzkoušet, protože já potřebuju hlavně, aby to fungovalo, protože bude teplo, hodně cvičím a potřebuju funkční antiperspirant, deodorant, takže chci 100% vyzkoušet ten od Sol de Janeiro, už ho mám v košíčku, je tam na mě připravený. Měla jsem v tom košíčku i ten olej od Guerlain, ale jak jste mohli vidět před malou chvílí, tak mě ten olej od Guerlain přišel. Za co jsem samozřejmě nesmírně ráda a já si ho logicky nebudu dávat teďka na pusu, protože opar, ale dám si ho tady takhle na ruku a z ruky si ho potom dám na ty rty. Chtěla jsem ho hrozně moc zkusit, protože já miluju oleje na rty. Mám opravdu hodně, hodně ráda ten Dior Lip Glow Oil a mám velice ráda i ty Clarins Lip Comfort Oil. Oba dva podle mě jsou jako fantastický, neskutečný. Já už teďka rovnou můžu říct, že tady ta konzistence je jiná. Za mě si myslím, ano, s tím oparem to vypadá tragicky, to tomu odpuste. Za mě ta konzistence je jiná. Tenhle Guerlain není tak olejovej, není tak lesklej jako ten Clarins nebo jako ten Dior. Je jakoby víc jako lesknartý. Nemyslím si, že to je úplně špatný, myslím si, že na těch rtech je docela příjemný a já miluju, ale jakože fakt miluju to, jak ty produkty Guerlain voní. Já mám jako slabost pro krásně voňavou kosmetiku a jako Guerlain rozhodně patří k té nejvoňavější značce. A jako ráda bych vám doporučila, ať si nakoupíte Glow Recipe, protože ty věci jsou fantastický, fantastický. A ještě k tomu tam mají úžasný, krásný jako sadičky s produktama na vyzkoušení, což je podle mě úplně ideální. Ale jsem koukala, že ta sleva neplatí právě na ty nové značky v Sephoře, jako je Glow Recipe. A nebo samozřejmě doporučila bych vám vyzkoušet ten House Labs Makeup Triclone Skin Foundation, takhle se nějak snad jmenuje, ale taky neplatí na něj ta sleva, což je jako škoda, ale je to novinka a já jako chápu, že dávat slevu na novinku, která se bude prodávat i bez slevy, jako jsem si ji třeba koupila já, tak by to bylo asi trošku zbytečný pro Sephoru, takže já tomu jako rozumím tomu business modelu, ale je to škoda, protože to by byly fakt věci, které bych vám doporučila, abyste omrkli ve slevách, ale nemusíte zoufat, určitě budou brzy i nějaký další slevy. Ještě vám ukážu svůj prozatímní košíček z Douglasu, kde mám teda pár věcí, co 100% chci, spotřebovala jsem to a snad to brzy uvidíte ve videu o spotřebovaných produktech, je fixační spray od Morphe. Já se přiznám, že značka Morphe mi není úplně jako sympatická, ty její začátky byly takový jako prapodivný a zvláštní a celkově tahle značka podle mě nemá úplně tu jako nejlepší pověst, co se nějaký morálky a etiky týče, ale na druhou stranu já jsem měla v nějakém tom Douglas adventním kalendáři, ale podle mě už jako minulý rok, před rokem. Prostě ne tyhle Vánoce, chápete mě. Tak já jsem tam měla tenhle ten setting spray od Morphe a já teda jako musím říct, že ten setting spray je fakt jako skvělý. Že to je prostě nejlepší fixační spray na make-up. On se jmenuje jako Continuous, protože vy nemusíte jako stříkat vícekrát. Vy prostě zmáčknete ten spray a ono to stříká, dokud vlastně držíte zmáčknutou tu hubičku. Což je skvělý, extra jemná mlha a já opravdu vidím, že dokáže zafixovat ten make-up a jsem s ním fakt jako spokojená a říkala jsem si právě, že si určitě ve slevě koupím další balení a druhou věc, kterou tam mám a kterou si chci pořídit, což se teda teďka hodí s tím mým oparem, ale samozřejmě nebudu ho mít věčně, nebo pevně v to doufám, že ho nebudu mít věčně, je od Bobbi Brown ten jejich vyhlášený balzám na rty v kalíšku. Já ačkoliv Bobbi Brown miluju a za ty roky jsem si pořídila jako nespočet věcí, tak ten balzám mě nějak vždycky míjel. Ale mě už tolik lidí psalo, že fakt vyzkoušeli na ty rty všechno a že tohle je opravdu ten nejlepší balzám na rty. A víte, jak já si vždycky stěžuju na suchý rty. Takže chci 100% zkusit tenhle. Říkala mi to Aya Beauty Life. Osobně mi to doporučovala, že si ho mám okamžitě pořídit. Psalo mi to i několik z vás, že to je fakt jako ta nejlepší věc ever a že jste zkoušeli všechny Summer Friday, Slaneige, prostě cokoliv, co existuje na rty, ale že ten Bobbi Brown balzámek je nejlepší, takže ten mám taky
hozený v košíčku, ten kupuju stoprocentně, jako strašně mě lákají takový ty krásný lamersady. Oni jsou teda pořád strašně drahý, ale tím, jak to máte jakoby v sadě těch miniaturek a ještě na to máte 20% slevu, tak si jako říkám, že to není tak vysoká cena a nějaký mě lákají, ale uvidím, jestli odolám nebo neodolám. Každopádně, pokud se nepletu, tak ty dny Merien budou snad platit tentokrát až do pondělí. Myslím, že jsem to někde viděla, možná to byla Dermalogica nebo Salon Online, že to sdíleli, že to bude až vlastně do pondělka. Takže by to bylo fajn, že budete mít více času na promýšlení a přihazování do košíčku. A právě Salon Online i Dermalogica jsou teda zapojený právě do dnu Merien taky. Takže pokud na mé doporučení nebo i na doporučení kohokoliv jiného jste si chtěli dokoupit nějaký věci, tak teď je ta správná chvíle, protože já, pokud si to dobře pamatuju, tak Dermalogica teďka nějak nedávno měla slevy, ale bylo to jenom 15%. A já bych přísahala, že si myslím, že teďka to je normálně 20%. Já to budu ještě všechno zjišťovat a když tak vám to taky napíšu dolů, abyste to měli všechno pohromadě. No a vy mi můžete rád vědět, za prvý, jak se vám líbil dnešní vlog, jestli vás to bavilo. Za druhý, co plánujete kupovat a pořizovat na dny Merien, jestli tam je nějaká kosmetika. V mém případě 100%. No a pokud se vám líbilo dnešní video, já budu moc ráda, když mi dáte palec nahoru, můžete mě začít taky odebírat, případně sledovat u mě na Instagramu a to bude ode mě pro dnešní den vše. Mějte se nádherně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!